Další důvod, který tady máme, je u to, že samozřejmě veškeré CAD systémy se dělí na několik variant, verzí, i SolidWorks má několik verzí, ale už základní verze SolidWorksu, neboli SolidWorks Standard, obsahuje vlastně vše potřebné pro konstruktéra a pro konstrukci. Tam díl, sestava, výkres, všechno to, co tady kolega ukazoval, to obsahuje. Obsahuje to plechové díly, svařované konstrukce, jsou tam nástroje pro formy, můžete si vytvářet vlastní knihovní prvky. Ale co je třeba i navíc oproti konstrukci, je tam i NC obrábění, které je dneska součástí každé verze SolidWorksu s platnou podporou. To NC obrábění je připraveno velice pěkně, vychází z databází a jak mám některé zákazníky, tak říkají, že pokud se to dobře připraví, tak vemou svým způsobem kohokoliv, kdo zná počítač zvenčí, posadí, řeknou mu, jaká tlačítka má mačkat, a z toho dostanou rychle NC kód. Nesmí zasahovat do ničeho a dopadne ten kód velice dobře. Já vám to jenom v rychlosti ukážu, čili mě našli teď na ulici a řekli, pojď, budeš obrábět. Takže já se otevřu pouze SolidWorks, otevřu si díl, který v tom SolidWorksu mám a oni mi bylo řečeno, vyber nejdřív stroj, kliknu na stroj, otevře se, ano, mám frezovací centrum, k tomu si vyber zásobník nástrojů, máme ho připravený, nic víc nevybírej, máme to hotovo. Vybereme správce polotovaru, stačí kliknout, vidíte, automaticky se obnoví nebo udělá kvádr okolo toho dílu, pokud ho potřebujeme zvětšit, zase jenom rozkliknout a můžeme přidávat hodnoty nebo ubírat. Já to nechám tak, jak to je, protože tak bude připravený. A zvolíme si pouze souřadný systém. A tady řeknu, souřadný systém bude někde na kvádru, jenom kliknu na tu tečku a mám tam souřadný systém, tím to potvrdím. A už tady nahoře se mi obsahuje nějaký menu, který mi říká, co bude dál. Čili já jsem tohleto první všechno už prošel a teď mi řekne extrahovat obrobitelné útvary. On si vlastně sám najde z toho plného kvádru díly nebo prvky, které se musí obrobit, které vlastně musí odebrat, čili otvory, drážky a tak dále. Takže já to dám takhle jenom rychle extrahovat. Proběhne to velice promptně, najde vše, co by měl obrobit, takže chviličku strpení, právě prohledává i třeba otvory z boku, čili to takto projde, našel obrobitelné útvary. Jo, takže když se podíváte, tak modře už proskakuje to, co chce obrábět. No a když to takhle máme, tak akorát řekneme vygenerovat operace, protože už máme v databázi naskládaný, že drážky se frézují hrubocím nástrojem, dokovočeným nástrojem a podobně. On si to vyhledá, připraví si dráhy nástroje, nebo připraví si ty operace, které by na to naskládal a teď necháme spočítat dráhy nástroje. Vidíte, že v menu jenom postupu dál, vytvořil mi už dráhy nástroje, zcela jednoduše. No a já si teď jenom můžu říct, tak to odsimulujeme, jestli to je dobře, protože to je určitě důležitá věc, je simulace jako taková. Když to celé proběhne, tady krásně vidíme, jak to celý obrábí, čili víte, že jsem dokonce obrobil velice pěkně, nikde mi to nekoliduje, ale není to tak úplně moje zásluha, je to zásluha těch technologů, kteří připravili ty technologické databáze tak, aby byly takto použitelné pro člověka, který ani nezná obrábění. On to všechno má v databázi, včetně nástrojů, řezných podmínek, velikosti třísek, prostě všechno najdete, je připraveno v databázi. Já to jenom nechám takhle jenom rychle dojet, nebudem tady mluvit o toho CAMu nějak dál, protože nedávno proběh webinář ohledně SolidWorks CAMu, takže tohle je vlastně součástí každé verze SolidWorksu. Teď tam právě dělá zahloubení, děláme si ještě teda sražení hran, ať to celé projedeme, protože verifikace je velice důležitá pro správnost toho, aby jsme někde něco nenabourali. A tady je výhoda, že nástroj nezlomíme. Takže dojede ještě vrtání z boku a máme hotovo. Potvrdím, co mi čeká dál. Teď už to víceméně musím dát pouze na postprocesor, takže vytvoříme postprocesor. Zeptá se mi, jak se bude jmenovat, já tady ten přepíšu. Ano, necháme ho přepsat a spustíme tvorbu postprocesoru. Tak, teď se mi to ptá na nějaký obrázek, vyber obrázek, protože v první řadě se vytvoří seřizovací list, takže to takhle potvrdíme. Vytvoří se seřizovací list. Vidíme ho. Tak, seřizovací list mi tady
Tam no, není to. Tady je, No. omlouvám se, naskočil, vidíme seřizovací list, takže tady vidíme obrázek polotovar, vidíme nějaké nástroje, které jsou na to potřebné, ten test se zavře, potvrdím, otevře se mi rovnou NC Editor, kde už máme přímo vygenerovaný NC kód a dokonce se můžeme podívat na vykreslení drah nástroje. Takže tady vidíme i dráhy a ty už jsou z NC kódu. No a to můžeme dát takhle na stroj. Čili to je v rychlosti jenom, jak člověk, který nezná KEM, já opravdu nevím, kde jsou nástroje, kde si vybírají, může zpracovávat takovéto díly. Takže to bylo pro rychlost. A bavili jsme se právě, že toto je součástí teda i základní verze SolidWorksu. Jak jsem říkal, ty verze SolidWorksu jsou samozřejmě, nebo si je SolidWorks rozšiřitelný, takže máme SolidWorks Standard, jak jsem říkal, to, co to obsahuje. Tak máme SolidWorks Professional, nepřibývají tam moduly ohledně konstrukcí, ale spíš opravdu doplňku, jako třeba tady bych zdůraznil jen toolbox, zprávu dokumentace PDM, vizualizace, o kterých se ještě taky budeme bavit. A pak máme i SolidWorks Premium, kde vlastně jsou přidané další hodnoty, jako je simulace, pevnostní analýza, analýza mechanismů, je tam trasování potrubí, routing. Čili není to o tom, že by přibývaly nějakým způsobem konstrukční mechanismy, jako jsou plechové díly, ale přibývají moduly pro zlehčení a zjednodušení některých operací.